případy emoce, ten případ je čerstvý a prostě ne každý Rom má naše prostředí postojí, když zažíváme něco společného a nesouhlasíme s kolektivní vinou. Tak v podstatě, pokud se tady děje něco takového, tak v ten moment možná ty emoce jsou roztříštěny. To se tak dělá. Tam se možná záměrně, protože spousta Romů jakoby ne... když je házeno do jednoho pytle a teď tady vlastně v podstatě odsuzují Ukrajince jako národ. Někteří. Rozhodně takhle na to nazývat nemůžeme. Ten nesouhlas je dobře, je tady vyjádřen. Zároveň je důležité, aby toto setkání nebo tento byl ukončen v poklidu a byla vyslaná nějaká jasná zpráva, že Romové prostě to pnutí, které tady roste a jak už jsem zmínil projeve propuštění podmínečně na války, odlišné zacházení s romskými uprchlíky, to všechno, co je to pnutí, které tu teď je a které tu cítíme, to jsou ty emoce, jo. A to není kolektivní vina, nebo že teď někteří Romové, to jsou emoce. A my s tím nic neuděláme.